jsem si pochválila. Moc krásná. Já jsem takhle krásná, tak nebyla teďka. Se mnou a půjdeme si vzít taťku za manžela. Nevidím. Koho nevidíš? Taťku nevidím. Taťku, zapojď tudy, může být. Tudy. Tama ne, tady jsou lepší schody. Ne. A tady jsou dole motorky. Viděl jsi dole ty motorky? Nevidím. Tak já ti ukážu. Tak pojď, můžu tě si do náručí. Není. No on prchal někam, není. On se přijde. Tady je Esterka. Tady je Esterka, no ona se jde dolů nachystat. Oh, žádný prosím tě ty jo, já nechci brčet hrozně. Esterka.